Dnes jsem si v Minecraftu stáhl program, ve kterém cokoliv jen řeknu, dostanu ve hře. Jo, slyšíte správně, cokoliv. Když si řeknu, abych dostal třeba irony, tak je do pár sekund fakt dostanu. A funguje to snad se všema itema ve hře. Stačilo si programu jen nahrát, co budu říkat a přiřadit to k patřičným itemům a hotovo. Věřím, že se vám tohle video bude líbit. Mimochodem, na mreži.cz máme stále doskladněné tohle stylové oblečení. Takže pokud bys chtěl mít tohle stylové oblečení jako všichni tyhle lidé, link máš v popisu videa. Budu rád za každý odběr, like a komentář pro algoritmus a teď už si užij video. Nevím vůbec, jak tenhle mod funguje. Mám tady stažený ten easy program, který zaznamenává můj hlas. Počkej, proč já těžím dřevo, když si ho nemůžu říct? Wait. Minecrafte, jedno dřevo. Oh, shit, co? Kámo, WTF, počkej, tak to já nemusím ani craftit. Počkej. Minecrafte, jeden crafting table. Cože? Kámo, tak to je úžasný. Počkej, tak to já vůbec nemusím třeba vůbec nic dělat. Já si můžu říct jakýkoliv věci. Když si vytěžíme nějaký kámen, tak Minecrafte, dej mi nějaký stejky. Kámo, tohle je golden. Nevím, na jakým principu to funguje. Ten mod mi poslal graní a je to... Co? Takhle, vím, že to natáčelo spoustu lidí v zahraničí, klasicky, ale v Česku jsem tohle ještě neviděl. A je to sakra brutálně skvělý. Dobře, máme 22 kamene, ale aby jsme si dali nějaký klasický limit, aby to nějakým způsobem bylo jakoby pohodě rovnoměrný, tak si nebudu říkat furt každou minutu nějaký věci. Ale co já bych teďka určitě chtěl, tak chci nějaký irony. 32 ironu. OK, já tomu furt nemůžu uvěřit, pak jich je 32, tohle je úžasný, easy, tohle je tak strašně jednoduchý, vlastně já nemusím dělat nějak vůbec nic, až začíná nám noc, Minecrafte, prosím nějakou postel. Oh, kámo, limetková, let's go! Funguje to tak luxusně, protože jestli si pamatujete na video, kdy jsme ještě s Dazerem mluvili do Minecraftu hlasem anglicky, to nefungovalo prakticky vůbec dobře. Mouse left. To máme vůbec do toho, jako. Kámo, kde seš ty? A! Tohle je ještě tak milionkrát lepší, reálně. Já jako je přemýšlím, co vlastně mám dělat, protože já všechno, co jakože můžu dostat instantně hned, ale ono by to bylo tak strašně jednoduchý, že mi to nepřijde prostě vůbec fér. Ale jako, prostě tohle video je o tom, proč to řeším. Oh yeah, kejva. Minecraft té torčky. To... 64 torček, prosím. To help. Jako co víc si už potřebujete přát, tohle to je nejvíc boží mod vůbec, co existuje. Asi jako nevím, kolik z vás by ho bavilo hrát, protože já jsem teda spíš jakoby zastánce klasického survivalu a baví mě to víc, než tyhle ty vymoženosti, a i když ty vymoženosti jsou strašně skvělý, protože tak moc rychle se to posouvá, že je to neskutečný, tak musím reálně uznat, že tohle je magnifik. Oh shit. Počkej. Minecraft je štít, rychle, štít, dělej, štít, ne, ne, ne. Kámo, počkej. Tale, já ho vidím. Ne. Oh, come on. Já už jsem si fakt věřil, že tady to video bude bez nějakého umírání. Tak to uděláme jednoduše. Minecraft je crafting table. Minecraft je 64 dřeva. Opracovaný, let's go. Minecraft je 64 ironu. Mohl bych říct diamanty, ale to je moc jednoduchý. Ale ne, Minecraft je 64 pecí, stop, Minecraft je pec. Děkuji, už jsem se bál. Minecraft je 64 uhlí. Nice. Takže vlastně já teďka budu čekat, až se vyspracujou ty irony. The next day. Nenávidím čekání na irony. So, vystačíme si s těma 20 ironama. Takže tohle a tohle. OK. Nechci, aby to bylo až moc OP, i když ono to je hodně OP už tenhle mod. Zkusíme to ještě jedno, počkej, ale teďka se připravím. Minecrafte, štít. Nice. Využijem ty irony na torčky. Oh je, tady něco vidím. Ale come on, já mám na tyhle kejby vždycky štěstí. Tohle není normální už. Ráně, jestli jste si toho všimli, tak každý video najdu takovouhle kejvu. Vždycky. Já nevím proč, já na to úplně přitahuju. Skvělý, tak kejvu asi nenajdeme. Takže Minecrafte, dej mi 64 obsidianu. Oh yeah. Gravel. Jakože zase bychom mohli do tohle videa dát counter, kolikrát řeknu, že je tohle to až moc jednoduchý. A hádejte, kdo nedohraje ten Minecraft stejně. Samozřejmě. Já nevím, ale já mám prostě pocit, že já na to mám strašnou smůlu. Skvělý, máme nejhorší nether, co jsme asi mohli jako chtít. Minecrafte, dej mi elytru. Oh yeah. Minecrafte, dej mi 64 raketek.
Oh! Sice než najdeme fortressu, jak to chvilku potrvá. Ne, my máme fakt reálně úplně nejhorší nether, co jsme mohli reálně dostat. Já nevím jak vy, ale já neumím absolutně vyhledávat ve fortressy. Vím, že na to existuje nějaký způsob, co používají speedrunneri. Snažil jsem se to naučit, ale vůbec jsem nepochopil ten princip. Jsem prostě idiot. I rest to pochopil. OK, ale máme bastion? Goldy, let's go. Easy. Tamhle jsem viděl. Ne! Au, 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 au. Ne, tady má. Vem si je. No, hodně. Minecrafte, dej mi zlatý boty. Oh, dobré. OK, teď už bychom měli být safe. Přijde ti prostě blbý, že ti tady prostě beru goldy. Což s tím v pohodě. Asi jo. Tak, pojď, co tady máš? Oh, můj bože. Minecrafte, dej mi prosím 64 stejků. Nice. Mám jít dovnitř? Chce se mi? Haha. Zdravíčko, chlapci. Tak. Oh! Kámo, cože? Ne! Jak se tak rychle umřel? Ale ne. Minecrafte, prosím jednu postel. Oh, guji. Já nevím, jak to mám udělat, abych aspoň něco dohrál. Minecrafte, raketky. Raketky. 54 raketek? O, co? Random úplně. Kusíme se aspoň normálně nějakým způsobem vyzbrojit. Kusíme toho draka asi. Nevím, jestli tenhle mod funguje i na principu, kdybych řekl, aby mě to třeba teleportlo do vesnice. Minecrafte, portni mě do vesnice. Asi to nefunguje. O. Kámo, co? Ne, že nejsme. Ne! Kámo, to mi ani netvrď. OK. Tím pádem tohle to nám mění úplně plány. Proč jsem to nevyzkoušel dřív? Třeba už bych mohl vyzkoušet toho draka zabít těma postelama. Ne, já se toho hodně bojím. Nebo ne, že se toho bojím, ale mně to prostě nejde. Trošku mě tady mrzí to, že tady nejsou vůbec žádný. Tady vůbec není žádný jídlo. Dobře, Minecrafte, dej mi 64 chleba. Nice. Minecrafte, dej mi ironovou sekerku. Yeah. Tohle je úžasný. Tak pojď. Já tě... Oh, můj bože. Kde? Oh, shit. Kámo, to si... To nevymyslíš to. Kámo. Proč se tyhle věci dějou mně? Dobrý, já už na mě nemáš. Už na mě nedožáhneš. Ta hra mě reálně nemá ráda. Trolí mě. Ta hra mě prostě regulérně trolí. Já už si nemůžu pomoct. Tohle se stane jenom mně. I Dazer nemá takový štěstí. Teď už by to snad mohlo vyjít. Minecrafte, dej mi full netherite armor. OK. Teď ještě potřebujeme ender oči. Minecrafte, dej mi 12 ender očí. Oh můj bože. Ten delay mezi tím je strašně dlouhý, ale ono to fakt funguje. Teď otázka. Mám házet ty ender oči a hledat ten stronghold tak nějak jako postupně? Nebo si mám o to říct? Prostě Minecrafte, porti mě do strongholdu. OK, OK, kámo, ono to fakt reálně někam portlo. Ale tohle ne... Je to stronghold! Ale já teď budu hledat prostě ten portál klasicky. Minecrafte, dej mi 64 torček. Nemám absolutně žádnou taktiku na hledání strongholdu. Čestka, nice. O ne, ne, to bylo tak jednoduchý. Tohle bude úplně odsejpá nádherně. Úplně nádherně. Dělej, porti, ne, kurso, jsem udělal špatně. Minecrafte, porti mě do strongholdu. Já už nevím prostě, co dělám špatně. Mně se tohle, když nenatáčím, nikdy nestane. Minecrafte, full netherite armor. Nice. Diamond match. Děkuju. Minecrafte, 64 stejků. OK. Minecrafte, elitru a 64 raketek. OK. Nice. Minecrafte, luk a šípy. Nice. Nice. Tady to oko chybělo. Minecrafte, jeden ender eye. Nice. Ach jo. Na draka jsme teoreticky ready. Co víc, jako už budeme potřebovat. Trefit se třeba. Už neumím ani tím blbým lukem. Pane bože. Jako tímhletím pádem, drak nemá absolutně žádnou šance. Minecrafte, diamond krumpáč. Děkuju. Ty kokos. Minecrafte, dej mi 64 TNT. Ček. Nice. Minecrafte, dej mi redstone. Minecrafte, páčku. Udělám to jako profi Minecrafták. Se nemá cenu říkat, jak to chci udělat, ale myslím, že každému hloupějšímu člověku to dojde. Nevím, jestli mi to vyjde nebo nevyjde. Buď se strapním, anebo mi to fakt vyjde. Ale on jde sem. On jde fakt reálně sem, kam počkej. Ne, redstone, dělej, zapal ho. Dělej. Nice. Pum, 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 pum. Nemáme sice už tu páčku. Minecrafte, flint and steel. Kde je ten flint and steel? Minecrafte, flint and steel, prosím. Jo, děkuji ti. Teď je moje šance. Pojď. Nice.
Ne! Ne, já nevím, jestli jsem ho zabil. Já nevím, jestli jsem ho zabil. Minecraft je proti mě do Strongholdu. Dělej. Já fakt nevím, jestli jsem ho zabil. Teď jsem mu nic neubral vůbec s těma TNTčkama. Já vím, že jsem mu nemířil na hlavu, ale no, come on. Minecrafte, dej mi netherite armor a diamond match. Minecrafte, dej mi 64 gold apple. Já tohle už prostě dodělám. Tady jako není šance, abych to už nedohrál tohle. Dobře, Minecrafte, dej mi luk a šípy. Já už tohle prostě dohraju. Tohle už musím dohrát. Styděl bych se za sebe. Nemohl bych se na sebe podívat do zrcadla prostě. OK, let's go. Tohle už dodělám. Tohle už prostě musím dodělat. Ne! On je úplně hloupej. O můj bože. Tak jo, tohle bylo nejvíc hustý. A zároveň tak moc srabácký. Já nevím, tohle je jeden z nejlepších programů, modů, nebo co to vlastně je, co jsem asi kdy hrál. Reálně mi dejte do komentářů, že se vám tohle líbilo, protože mě tohle to neskutečně bavilo. Více jednodušší to už prostě být nemohlo. Každopádně, pokud se vám to líbilo, dejte like, koment, odběr, nezapomeňte se kouknout nějaký můj úžasný meč, tohle to zrovna není on, ale je to tričko Stranger Things a to je fakt úžasný. Mějte se krásně, uvidíme se u příštího videa, mějte se krásně. Co? Čau.